Čus lidi, já jsem Shotgun a tohle je video ze hry Click Ellipse. A o co se v téhle hře jedná? Jedná se o to, že tady máme naši zemi, takovou trošičku zvláštní. Nebo vypadá normálně, ne? Ukáž. Tady Afrika vypadá v pohodě, ne? Jo, Afrika vypadá v pohodě, co máme tady? Jižní Amerika, Amerika. A tohle asi bude Evropa, no je to takový trošičku... Je to takový trošičku jako podobný zemi, jo, máme tady všechny důležité věci, divy světa, Eiffelovka, Big Ben, pyramidy, Ježíš, tady Socha svobody, jo, lodička. A vlastně v téhle hře se jedná o to, že máme způsobit tu největší apokalypsu, co je vůbec možná. Proto se to jmenuje název máte v nadpisu videa, blbě se mi to vyslovuje. Takže jo, myslím si, že můžeme jít rovnou na tom. A jak vlastně takovouhle apokalypsu my můžeme vlastně začít jednoduše. Tady třeba je stromeček. A když ten stromeček takhle zničíme, máme jeden penízek a v obchůdku potom si za jeden penízek můžeme koupit boušku. A někde na téhle planetě se v nějakých časových intervalech odehraje bouře. Jo? My potom jenom přijdeme a máme to lehčí a sebereme taky penízek. Jo, další penízek, můj, dva penízky. A takhle musíme nazbírat víc penízků, abychom měli větší apokalypsu, abychom prostě, jo, takhle ta hra funguje, jo? Takhle ta hra funguje, takže klikání, ničení a je to prostě zábava. Dámy a pánové, možná si říkáte, co se stane se mnou a s vámi, když bude takováhle hrůzostrašná apokalypsa, která zatím není hrůzostrašná mimochodem, tak co se stane? Ti, co u mě mají odběr nebo lajkujou moje videa, tak samozřejmě pro ně je speciální místo na jedné shotgun planetě, kterou já jakožto veliký vládař světa koupím a nechám tam žít jenom lidi, co u mě mají odběr. A jo, takže tam poletíme společně a svět necháme takhle padnout. Co můžeme postavit dál? Dál můžeme postavit třeba tornádo. To je celkem aktuální, vzhledem k tomu, k těm vichřicím, že ano. Takže tady zničíme Eiffelovku, už jsme u toho. Ruka boží. To klikání bude slyšet tady na mikrofonu, že? Bum, máme Eiffelovku dole, máme 18 penízků a za to si můžeme koupit ufouny. Protože proč ne? Čum. Tady se prostě objevují na náhodných místech ufouny a udělají zap. A něco zničí. A já musím sbírat. Samozřejmě můžeme si kupovat i víc těchto věcí, abychom udělali větší apokalypsu. A takhle musíme naplnit tenhle ten bar ničení, aby vznikla pořádná apokalypsa, aby se lidstvo z toho nestačilo vzpamatovat a aby si zapamatovali to, že mi měli dát odběr, ale oni nechtěli, oni nevěřili, že nastane apokalypsa, pokud u mě nebudou mít odběr. Já si samozřejmě srandu, dámy a pánové, jo? Samozřejmě to berte s nadhledem, jo? Takže asi tak. A my můžeme pokračovat. Hraje nám to taková hustá hudba, kterou si asi slumím. Asi určitě ji slumím. To by totiž bylo nemilé, kdybychom tady měli takhle nahlas tu hudbu. Tak. A pokračujeme v naší genocidě. Už máme 33, 35 penízků a za 25 si můžeme koupit meteority. A už to tady lítá, už se to tady bouří. Už to začíná vypadat jako opravdová apokalypsa, až na ty ufouny, jo, jako přírodní pohroma, kdo jste byl teďka v kině, tak na tom Geostorm, já tomu říkám prostě Geostorm, globální nebezpečí, tak tohle je takový podobný tomu, no, celkem. Zničíme pyramidy v Gíze, meteority mi pomůžou, tornáda taky, doufám. Pojďme, tyjo, ty pyramidy, jak jsou odolný. Samozřejmě si to můžeme i přiblížit, abychom viděli tu krásnou pixelovou grafiku. Takovýhle grafický styl nikoho neumrzí. Mně se celkem mají líbí. Tak, hra je samozřejmě zdarma. Na Game Joltu si ji můžete stáhnout. Možná aj dám aj odkaz do popisku videa, pokud na to nezapomenu. A víc ufounů, víc tornád. Pořádně makáme, dámy a pánové. Makáme na tom ničení světa, máme jenom 9%. Musíme frčet, musíme víc klikat, jo. Tu myš tady rozbiju, testování na to, jak máte, tyjo, odolnou myš. Tak máme už 10 bouřek, 11 bouřek.
není místo, kde by bylo bezpečno. Není jediné místo, kde by bylo bezpečno, jenom na této lodi. To je něco jako, aha, dobrý, tak ani na té lodi není bezpečno, takže se nebojte, teďka tam byl tornádo. Jo, druhý tornádo, no výborně. A loď už je v čuru. Tady kachnička, ta, no tak ta kachnička je v bezpečí, jo, s to nic neuděláme, bohužel. Bohužel, a tady máme takový ostrůvek opuštěný. Ukaž, co mi k tomu pomůže, mohla by mi k tomu pomoct třeba Godzilla? Ukaž, my chceme vidět Godzilu. Ano, tady je Godzilla. Vypadá jak T-Rex, tyjo, nebo Raptor zvětšený. Tak. Takže už nám v apokalypse pomáhá i Godzilla, dokonce dvě Godzilly. No a teďka už to půjde samo, teďka už ta genocida, teďka už to ničení světa půjde samo úplně. Dámy a pánové, vůbec se nebojte. Všichni moji odběratelé, diváci, jsou zachráněni, takže nemáte se čeho bát, nemáte se vůbec čeho bát. Tři Godzilly, to je pohodička, ne? Já bych řekl, že jo. Já bych řekl, že tři Godzilly jsou v pohodě. Ještě to slumím, protože to strašně řve, čím víc je tady věcí. No, a my pokračujeme v našem ničení. Ty krása, tato Godzilla to tady teďka dobře poto pofarmila. Penízky všechny moje, všechny kaktusy na světě jsme zničili v Africe. Co máme tady dál? Dál tady máme Giant Robot. Robot. Takže máme robota, jo? Ukáž. No, chci vidět. Kde je? Kde je robot, kterého jsem si zaplatil? Ufouní mi pomáhají. Tady je robot. Wow. To je jak válka světů, nebo jak se to jmenuje. Bum! Ničitel, tyjo, úplnej. Transformer, Optimus Prime, fakt že jo. Tak máme, máme tornado na desítce, teď si dáme ufouny na desítku, tohle dáme na dvacítku, pokud možno potom časem. No a my jdeme zničit Ježíše, jdeme zničit Ježíše. Tvá socha v Rio de Janeiro dlouho nevydrží, bum, a už není. A už není socha. Socha ryb, ještě ufouny na desítku, pojďme. Ničte mé věci na ničení všeho. To je pohodička. Teďka víc meteoritu by to chtělo. A hudbu můžu dát trošičku víc na hlas. Tak. Meteority. To je úplná genocída, dámy a pánové. Ničíme svět. Takhle vypadá konec světa, užívejte si ho. Wow. Protože my budeme v bezpečí, dámy a pánové. My budeme v bezpečí u konce světa. Nebojte se. Nebudu vám to slibovat. Ale budeme v bezpečí. Tak. Co dál? Další Godzillu? V pohodě, máme na to peníze. Další Godzillu si koupíme. Nevím, jak jako, odkud se tam ty Godzilly berou. Prostě pum, spadnou z vesmíru. Tady vidíš, že jsme vesmír ještě neprozkoumali úplně. Neznáme, co dokáže. Dokáže vyvolat spoustu věcí. Ty krása, teď se můžeme jenom dívat. Máme 42%, to bude ještě chvíli trvat, než to zničíme úplně. Každopádně nám to jde úplně od ruky, vidíte? Všechno se tady ničí samo. Tak, víc meteoritů. Víc tornád, víc bouřek, asi. Jo, to tomu taky pomáhá přeci jenom. Tornáda, všechno, zasněžený stromečky nepotřebujeme. Žádný stromy, musíme to zničit všechno. Podívejte, jak se lidstvo ještě spírá. Jak se lidstvo ještě vzpírá. Tady máme nějaký čingischánskou tyho věc. Čínskou. Wow. To se na to podívejme. To je krásná. Krásný konec světa. Když si představíte, že my budeme v bezpečí všichni a naše rodiny, tak to je úplně v pohodičce. To bych potom měl odběratelů, kdyby to takhle fungovalo, že? Samozřejmě, nemyslete si, že jsem nějaký maniak, jo? Bože můj! Shotgun maniak, on by takhle zničil svět. Je to jenom hra. Dětská hra. Jo, bez taky to by zruší zpeněžnění tohohle videa. Protože to je moc násilné. No, dobrý. Vypadá v pohodě, ne? No, tak to je robot, to dobře ničí, jako. Jiná hudba, tyjo, to má docela bohatý deníček s hudbou. Deníček, co jsem právě řekl, playlist. Pojďme zničit velkou čínskou zeď, která není tak moc velká, evidentně. Bum! Dole, co dál, robota. Dva roboty máme, nebo víc robotů už máme. S tím robotem samozřejmě můžete hýbat, že jo, když hýbete tou planetu, tak ten robot se tak jako pohne, že jo? Takže stačí jenom dobře mířit. Můžete líp ničit.
pokud nejste takový kopyto jako já, dokonce tu hru možná budete mít dohranou rychle, co já. Tak, tornáda na 20, dáme všechno na 20. Aspoň na 15. Výborně. Kdyby se jim ale můžou vybudovat znovu ty pyramidy, aby vypadaly jako původní. To jste nedomysleli, co? No, tam je dalšího robota. Roboti jsou nejsilnější. 55%, 56, 57. My frčíme víc ufounů. 61, 60%, už víc než polovina lidstva by byla vyhynutá po takovéhle apokalypse. A je srandovně, jak ti roboti prostě zmizí, což je jako celkem škoda. Já bych chtěl, aby pro mě bojovali a i dál, ale bohužel, co se dá dělat? Nic neuděláme s tím, musíme tady prostě ničit dál. Pyramidy, ryb. Pyramidy, ryb, koupíme další Godzillu. Bom, bom, bom. A zase máme pod 50%, jo, co to je? Destruction percentage. Procento to destrukce, no dobrý. Pohoda. Co koupíme teď? Další ty, tornáda. Tě máme aspoň na 20. No pojďme. Víc peněz, prosím. Bum! Tak. No nic, dámy a pánové. Tohle by bylo všechno. Tohle je prostě celá hra. Tady víc těch vylepšení není, bohužel. Nejde s tím hýbat. A máme to na 20. Počítám ještě. No to byl ten robot, dobrý. No a takhle vypadá, dámy a pánové, konec světa, pokud nedáte shotgunový odběr. Já dělám si srandu. Nic, dámy a pánové. Tohle by bylo všechno z tohohle videa na hru Quick Ellipse. To bude klikací apokalypsu, kterou si můžete vytvořit vlastně vlastní. Jo, pokud nemáte rádi nějaké místo na zemi, tak prostě si ho najděte tady. Na takové zmenšené podobizně země. A zničte si ho. Mě to docela baví. To už to hraju po druhý. No a jo, tohle by bylo všechno. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, určitě hoďte like. Pokud nemáte odběr, určitě hoďte i odběr. A já se na vás budu těšit i u nějakého dalšího videa. Zatím si mějte hezky a ahoj.